Nej, den vil jeg da. Ten gol si nekom zahrať. Hej, dám on tomu 10 minut a nenastartuju ani jednou to. Protože vole tam Milošovo 55 byl korka, nemůže nastartovat. Vole, můžete mít pokrát víc. Ale kdyby to chtěl otáhnout. Hele, na šetře nemůžu zapojit ani baterku. Jo. To je blbý, ty vole. No, ty píčo. Wow. Jste věděli, jo? Já nechci být hnusnej, ale jsme tady kráčí za automechaniku a nedokážeme nastartovat jedno auto. Nemáš problémy s matikou? Plus, minus. Přečí to máte stále. Už víc, ale. Tak to nechte. To tomu přidej a tomu to start.